Svobodný pán von Neurath a baron von Els byli oba členy téže vlády. Členy vlády, již dnes v Norimberku prohlašuje zástupce americké obžaloby plukovník Story za organizaci nebo skupinu zločineckou. Oba seděli v první schůzi této nebezpečné vlády 30. ledna 1933. A oba svým hlasováním, odkýváváním a neprotestováním založili, posílili a zajistili jeden z nejhorších systémů pro něž už není jiného slova než zločiný. Byl to kabinet, který ochotně přikývl Hitlerovi ke všemu i k novým volbám, jež znamenali hrob stranám, které ministři zastupovali. Jakmile je Hitler ujistil, že ať volby dopadnou jakkoliv, zůstanou dosavadní ministři na svých místech. Byl to kabinet, který zrušil všechna ustanovení o právech vlády a jejím poměru k ostatním státním institucím. Zrušil všechna nařízení, jen jedno výslovně ponechal v platnosti. Ustanovení o cestovních náležitostech a dietách. No i rád byl v tomto kabinetu ministrem zahraničních věcí. Els Rojenbach ministrem pošt a dopravy. Nebylo mezi nimi rozdílu. Oba byli stejní. Až do roku 1937. Čtyři léta po první schůze Hitlerovy vlády konala se slavnostní schůze, pamětní schůze, téže vlády. Hitler v této schůzi osobně zapsal do strany nacistické ty ministry, kteří nebyli dosud jejími členy a připijali jim vlastnoručně nejvyšší čestný odznak strany. Připijal tento odznak svobodnému pánu von Neurátovi. A Neurát můj jménem všech vřele poděkoval. Nemohl však odznak připnout baronu von Elcovi, protože ten odmítl stát se členem a rezignoval. Napsal Hitlerovi o tom dopis poděkoval mu za nabídku přijetí do NSDAP. Moje svědomí mi však zakazuje přijmout tuto nabídku. Věřím v zásady pozitivního křesťanství a musím zůstat věren Bohu a sobě. Členství ve straně však by znamenalo, že bych se bez odporu musel dívat na ty stupňující se útoky stranických úřadů na křesťanská vyznání a na ty, kteří chtějí zůstat věrni svým náboženským přesvědčením. Byli oba stejní, Baron von Elz však nakonec nalezl odvahu. Nojrád se potopil v báně. Předseda soudu se ptá. Byla demise přijata? Žalobce. Ano. Tedy bylo možné se vzdát ministerského křesla? Ano. A předseda se jen podívá na nojráta.